Milé panenky, já vás moc a moc zdravím. Jdeme se podívat na to, co vás čeká v roce 2024, na co se můžete těšit, pod jakou energií budete plynout a jaká hojnost k vám bude proudit, na co se prostě můžete těšit, protože bát se nemá cenu, bát je nesmysl, tuto emoci jsme si už dávno vysvětlili. Vždycky v našem životě má být pouze zvědavost, touha, prostě takový to čas ochutnávání a chuť se učit a něco získávat. Takže o roce 2024 jsme si už pověděli v samostatném videu a jdeme pokračovat nad vámi. Tak já teď prosím všechny svatý, aby mi dali ty správná slova, abych správně prezentovala, co mi skrze tarotové karty, cikánské karty i andělské vesmír chce pro vás vzkázat. A už mě to ani nenutí dál míchat, takže se jdeme podívat bez spod tarotu, bez spod balíčku, co tam máte. Královna mečů vám dává na celý rok 2024 správné argumenty, komunikaci, odvahu, humor, nadhled, což se k vaší energii, k vaší povaze, ať už máte panu jako hlavní znamení, nebo ascendent, nebo jste pana čistokrevná, nebo pana na vás působí skrze váš astrologický horoskop, skrze některé planety. Takže královnu mečů využijte proto, jestli správně říkáte, co máte na srdci, jestli správně vyslovujete svá přání, jestli se dokážete ozvat se správnými stručnými argumenty nebo prostě takovými, které budou platit na ty ostatní. Takže královna mečů je váš pomocník. Nebojte se celý rok využívat pomoci i dalších lidí, kteří třeba rozumí tomu, do čeho se budete pouštět. Ať už budete něco stavět, rekonstruovat, rozšiřovat, upravovat, půjdete se léčit, budete vybírat nějakou operaci, někdo půjde na nějakou plastiku, transplantaci, cokoliv. Prostě pokud máte možnost, tak tato karta říká, vyber si někoho, kdo tomu rozumí. Prostě je tam takový ten nadhled, takový to, chci, aby to bylo perfektní, tudíž do toho budu investovat tak, i když bych některé věci mohl nebo mohla zvládnout sama, tak přesto tato karta radí, pořádně se připrav, nejenom dvakrát, ale třikrát měř a nezapomeň se poptat jinde nebo případně zaplatit službu, pomoc, podporu někoho, kdo té záležitosti rozumí. Takže naprosto dokonalý průvodce, což vám panám, ať už máte panu v jakémkoliv vašem astrologickém horoskopu, takže pro vás to bude i takový jako wow, mám se pustit do všeho opravdu, do čeho si přeji a ta pomoc bude důležitá. Vám se tohle prostě bude líbit právě proto, že kladete důraz na ten perfekcionismus, nebo i kdo třeba ne, tak ale přesto víte, že když už se do něčeho pouštíte, do něčeho investujete čas, peníze, energii, tak si prostě přejete, aby to bylo eňoňuňo. A tahle ta karta vám k tomu říká ano, udělej to a skvěle si to rozlož, pořeš a vem si tu správnou osobu na pomoc. Tak, krásné. Tak, milé panenky. Karta pětka mečů, která se vám ukázala vlastně na rok 2024, na to, co vás bude provázet, tak spousta panenek zjistí, kde třeba udělalo chybu, protože víme, pětka mečů ukazuje překážky, problémy, chyby, takové ty souboje, soudy, spory v rodinách, spory jakkoliv. Takže ta pětka mečů vám dá i takovou tu energii zaměřit se, jestli stojí ještě váš čas a vaše energie do toho investovat. Pokud se to týká některých věcí, které byste rádi sami vyřešili, ale prostě třeba tak jako my bychom chtěli něco u soudu obhájit, ale právník ví, jaká slovíčka použít, jo? Protože někoho tam nějaké emoce a dojmy a blablabla nezajímá. Takže právník prostě ví, umí slovíčkařit, umí pořešit. Takže bych třeba opravdu soudní tahanice přenechala někomu, prostě nějakému odborníkovi. Co se týče tahanic v rodině, tak tam bych se zaměřila na to, jestli ještě jako do toho mám investovat, protože každý má právo na nějaký názor. Takže pokud se o něco
pořád třete v rodině, tak si myslím, že ano, vy si stojíte samozřejmě na svém, pokud by vás to mělo nějakým způsobem omezovat nebo by šlo o vaše finance a podobně, tak to je v pořádku. Tam se prostě držte nějakých věcí, které prostě víte, že jsou správný. Ale rozhodně se nesnažte někoho přesvědčit, jak by se měl chovat, co by měl dělat, jak by co měl prodat, za kolik. Vůbec ne. Zase, pokud i v rodině je to tak napjaté, že se jedná o nějaký majetek, vemte si na pomoc odborníka, makléře, právníka, někoho, já nevím, dejte to k soudu třeba, jo. Ale jde zase o to, opravdu to za to stojí, opravdu mi za to stojí to kus pole, nebo ten dům, nebo něco, že musím do toho investovat. U někoho ano, chápu, ale ne vždy je to důležitý pro život, jo, vyhrát ten spor. Pokud se to týká nějakých vztahů, jakože by někdo měl změnit názor, jak se kdo k vám má chovat a jak by to mělo být k rodičům a k dětem a k tetičkám a k babičkám, tak tam zase prostě každý jsme nějaký. Vy nikoho nepřesvědčíte. Tak jako máte svůj názor vy, tak ho má sestřenka, bratránek, teta, sestra, bratr. Takže prosím, nechte to být a netřete se. Prostě žij a nech žít. Prostě některý lidi nezměníte. Tak je to i v životě. Taky nepřesvědčujete vaší kolegyni v práci, jak by měla vařit, jaký koření přidávat, nebo jak by se měla oblíkat nebo parkovat, jo. Tak to přesně se, teď mě zase chtělo vlítnout, zkusit to zprostit slovo, nesejřete je a nechte je prostě být, jo. A i když se někdo naváží do vás, tak jako, jo, klídek, tvůj názor, děkuju za něj a tak dále. Takže pro vás bude vlastně svým způsobem bojový úkol, na rok 2024, oprostit se od sporů a konfliktů, od problémů. Ty, který třeba jdou opravdu nějakým způsobem třeba jakože o život a tak dále, ano, tam asi bych dále pokračovala, ale pokud je to už takový, to, že už vás to obtěžuje, vybíjí, opravdu se zaměřte na to, jestli je to pro vás tak důležitý vyhrát nebo získat jakože to vítězství, protože někdy ta výhra ji potom se promění v hořkost, jo, protože no, tak máš pravdu, tak si to seber, ale pak s tou výhrou v uvozovkách zůstanete sami, jo. Zaměřte se na to, co je pro vás důležité, jestli je tam to ego, že jako musíte zvítězit, protože vy máte pravdu a tak dále. Tato karta se ale může vztahovat i na zdravotní problémy, takže prosím vás, milé panenky, pokud už jste si něco pohnojili a už je vám tak špatně, čemkoliv, čeho se to týká. My víme, že mečové karty se týkají zdravotních komplikací, hodně se týkají zdravotních komplikací, omezení, tak poprosím, konzultujte to. Konzultujte to třeba s několika lékaři, léčiteli, víc hlav, víc ví a zase vy svým rozumem, praktičností si vyberte, jak to budete řešit, jo? Protože v roce 2024 je opravdu všechno řešitelné. V roce 2025 už byste si to pohnojili. Jo, takže pokud už něco jako potřebujete vyléčit, vytrhnout, vyříznout, začít řešit jinak, od životosprávy, od těch nejjednodušších po ty nejtěžší zdravotní komplikace, prosím, řešte to, jo? Je to vaše takovéto poslání a informace. Jdeme na práci a na finance, tak na to jsem u vás, moji milí, hodně, hodně zvědavá. Já jsem si to tak nějak možná i pro vás přála, ale je tu král mincí. Král a královna mincí jsou symbolem rozmazlování v tom, po té fyzické stránce, což tedy vy tedy budete řešit, vy co máte ty zdravotní komplikace, ale ptáme se na finance, na práci, podnikání. Král mincí vám vzkazuje, vesmír vám vzkazuje, že cokoliv si po hmotném světě zamanete, to dostanete. Rozhodně nešetřete na tom, co budete investovat do svých snů. Vaše plány nechť jsou velkolepé, okázalé a nešetřete. Jakmile byste svůj sen nějakým způsobem chtěli ukrouhnout, prostě nějakým způsobem ponížit o něco, nedělejte to. Král mincí už je takový ten postoj, kdy už vám ten vesmír říká, jo, už ses to naučila, máš toho správného poradce, máš ty správné lidi, už ses rozhodla se s ničím neprat, naopak přiznat prostě, kde je co potřeba jinak udělat. A ohledně financí, práce, podnikání vám král mincí vzkazuje a slibuje a přináší úspěch, hojnost, luxus, zázemí, prostě spoustu takových těch nádherných významů, co vůbec po té finanční a materiální stránce může být, jo? Takže ještě kdybys tam třeba ukázal ten rytíř holík, dobrý, ale král a královna mincí
jsou i jakoby vzkazy, že jste lidi, kteří rozumí investicím, rozumí tomu, co mají koupit, rozumí kvalitě, rozumí luxusu, že se nevyplácí občas prostě na něčem šetřit a kupovat úplně levné věci, protože prostě to, co budujete, ať už je to drobný sen, nebo teď mám v hlavě jednu osobu, budujete nějaký resort, prosím, puste se do toho. Jo, vyloženě ruku v ruce s těmi, kteří tomu rozumí, to zvládnete. Zvládnete vyřešit i všechny ty překážky. Tak, všechno bude řešitelný v roce 24. Jdeme na vztahy a na lásku. Tak, a tady máme věž, tak, a to možná bude tedy spojito s tou první kartou, protože věž nám ukazuje destrukci. Ono je to na jednu stranu ale v pořádku, protože vám se opravdu začne dařit v tom hmotném světě ještě víc než kdy jindy. Začnete řešit ty problémy právě proto, že už nechcete právě řešit ty kompromisy. Ty kompromisy se na vás nějakým způsobem odrazily a jakože pořád já vydržím a pak to prostě nějakým způsobem dopadá jak zdravotně, tak finančně, tak prostě emočně prostě špatně. Takže věž ukazuje v osobních vztazích. Může to být vztah pracovní, přátelský, partnerský, rodinný, to je jedno. V to, že jste si jako říkali, ještě vydržím, zvládnu to, tak ne. Vyloženě v roce 2024 počítejte s čistkou lidí okolo vás. Věřím, že z praktického hlediska a toho, jak žijete, jak máte rádi sebe a svůj život, je to naprosto v pořádku. Opět, nepatříte mezi hysterky, nepatříte mezi ty přecitlivělé bytosti, takže se nebojím a naopak si myslím, že se i někdo těšíte, že se konečně něco vyřeší, že třeba nemáte už sílu jít něčemu naproti, takže jakože přežíváte. Někdo řekne jako, já se to snažím nějak doklepat, takže ono se to doklepe, ten vesmír vám bude tak přát, že vlastně vy už budete vědět, prostě bude tam třeba i nějaká část, období, den, kdy řeknete, co si myslíte. Přeju si to takhle, ráda bych takhle, tohle je můj sen, bude to takhle, nelíbí se mi tohle. Budete prostě mít ty správné argumenty, což je naprosto v pořádku. A na to konto. Aha, a to jako pak myslíš vážně. Ano, myslím to vážně. Jo? Navíc je tady splněný snu a váš sen a to, co vlastně budujete, nebude stát halíř, nebude to stát 10 korun. Je to vaše třeba letité úsilí a v tu chvíli vy nepotřebujete nějakou vonuci, vy nepotřebujete přihnívající vztahy někoho, kdo vás potáhne dolů, kdo bude líný nebo kdo bude mít takový to starší, jak to mám říct, prostě takový to myšlení, mě docházejí slova, vy mě pochopíte, prostě někoho, kdo nemá rád inovace, a kdo no, radši to budu mít takhle, takový ty jistoty zase, takový ty keci v kleci, který prostě vy rozhodně nepřijmete v roce 2024, protože výzvy, jo, protože zvládnutí překážek, proto od toho ty překážky jsou, protože se skrze ně učíme, postupujeme, ale hlavně vám se zhmotňuje něco nádherného. Tak na co tam sebou mít prostě někoho, kdo si chce žít jakoby v tom nějakém svém zapadlém životku, ono na něj taky dojde, ale vy ho sebou prosím nevláčejte, protože já si myslím, že hnůj už někde na zahrádce máte, nebo nějaký kompost, jo, takže připravte se na to, že pracovní, finanční, jakákoliv sféra vašeho života, investice, cokoliv, bude naprosto wow, na výši. Osobní vztahy přijde čistka. Ty, co mají zůstat, zůstanou, vyřešíte hodně věcí, ale počítejte s tím, že destrukce v těch vztazích tam prostě bude. Tak, teď se podíváme na to, na co se máte zaměřit, co vám vesmír vzkazuje, co máte dělat. Ups, máte milovat. Takže, milé pany, královna poháru, královna kalichů, milující to partnerka, milující to žena, emoce, láska, milování, milujte. Vy přesně, tak jak jsem říkala od začátku, vy se teď nemáte snažit o to všechno zvládnout. Vy se máte snažit si nechat pomoc, právě protože se máte rádi a že už toho vláčení a těch starostí už bylo moc. Takže vy teď milujte,
Vy teď žijte v luxusu, užívejte si ten život, ten komfort. Ty lidi, kteří prostě jako řeknou, wow, ty jsi úžasný, ty jsi úžasná, ty se vás budou držet jak klíšťata, ale teď to nemyslím ve zlým, jo, prostě ty, co vás milujou, ty, co jsou šťastný, že jste jejich vzorem, že vám můžou pomoct, že vás můžou podpořit, protože na tom taky vydělají, to je právě to krásný. Tak s těma vy budete milovat, budete šťastní, budete se mít luxusně, jenom prostě odpadne, jo? Prostě to tak je. Takže láska a peníze ve vašem životě budou. Vy prostě máte, to je váš úkol. Královna poháru je váš úkol. Milovat. Milovat, rozmazlovat se, mluvit v klidu a na starosti si zaplaťte někoho, kdo tomu rozumí, kdo to udělá. Jo, nezatěžujte se věcma, které může udělat někdo jiný, byť za úplatu. Ale je to v pořádku, protože vy teď potřebujete prostě žít v té čistotě, v té lásce, to, co k paně jako takové patří. Tak, jdeme na cikánské karty. Očistím. Tak, jdeme se podívat. Tak, to bylo rychlý. Takže jdeme se podívat na zase kartu ve spod balíčku. Já si myslím, že se to tam, já nevím, jestli to vidíte jakoby obráceně, ale je tam karta veselost. Veselost, setkání, zábava. V překladu na tarot je to karta 3, poháry. Takže radostné zprávy, setkání, láska, úspěch, vítězství, mír, oslavy. Co dodat? Nádhera. Tak. Ha. A karta nemoc, ano, může u někoho ukazovat tu nemoc právě proto, že ani nechce, že přežíval, ale že vleče, že někoho vlekl za sebou, že vlekl spor, vlekl starost, vlekl něco. Jo, to je ta pětka mečů. A nemoc ukazuje i, že něco ve vašem životě hnije a je potřeba to vyléčit, uzdravit, nějaký ten zánět. Jo, takže nejenom, že to máte v těle, ale máte to i v životech. A v tu chvíli ta karta nemoc ukazuje toto. Přijde destrukce. Prostě potřebuješ se uzdravit, tak musíš odstranit to, co ti tu nemoc způsobuje. Jo, u někoho je to změna myšlení, u někoho to budou vztahy, prostě u někoho to budou razantní změny ve vztazích, pracovní, rodinné a tak dále. Ale prostě pokud se má něco vyléčit, tak se musí najít příčina. A ta se tady ukáže a ta příčina bude, milé pany, troufám si říct, z 80% v lidských elementech. To, kdo ve vašem životě teď už na rovinu přihnívá, jo? S kým jste si řekli, já už nevím se s ním rady, nebo já už se s ní nevím rady, nebo už si nevím rady s nimi, protože tak v tomto ohledu přijde destrukce, vypukne ta nemoc, takže třeba měsíc bude chaos, měsíc bude ten problém, ale v tu chvíli vy tam máte tu královnu mečů, ty správný argumenty, stát si na svým, právě proto král mincí, za první mincové karty jsou i vaším elementem, protože mince jsou bík pana Kozoroch, jo? Jsou patroni těchto znamení. Takže vyloženě ta nemoc není vyloženě 20%, ano, to může být nemoc fyzická, ale jinak v tomto ohledu je to jednoznačně nemoc, že ve vašem životě vám prostě ten zánět, ten problém vytváří prostě lidský element. Takže to se bude léčit. Tak to je krásný. Tak to budete mít pěkný rok, to bude jízda. Bude to hodně razantní, ale vy máte opravdu svůj sen na dosah a v roce 24 ho vybudujete. My už jsme se bavili i třeba na kurzech, že třeba vzhledem k osobním karmickým letem, kdo jste v osmičce, kdo jste třeba začal v roce 8 podnikat, nebo jste rozjel novou práci, nebo jste nastoupil do nové práce a pak přišel váš osobní rok 9, tak ten byl vlastně tak nějak jakože v útlumu i třeba finančně a tak nějak jakože ano, ale já vím, jak budu pracovat, jak budu fungovat, jaký systém v práci si najdu a pak přišel rok 1 a v tu chvíli vy jste vlastně ve správném roce začali, v roce 9 jste udělali, odstranili chybky, odstranili, to se nehodí, tohle nepůjde, připravili jste se pro něco nového a v tom roce 1, ne, no jako tak já to přijmu, udělám, vybarvím, namaluju a v tu chvíli se vám rozjel biznis, nebo jste se rozjeli v osobní sféře, jako zaměstnanec, nebo v čemkoliv, co prostě řešíte, v učení, jo, takže naprosto i dokonalý nastartovaný čas na vaše sny. No, tak jsem chtěla míchat dál, nebudu. Bůh podsvětí, situace, která vám již neslouží, se blíží ke konci. Takže tady to máme barevný na bílém i skrze anděly, i skrze tu kartu nemoc. Tak, milé panenky.
Anděl sebelásky, podívejte se, jak si vážíte sami sebe. Máte se rádi? Takže, anděl sebelásky, teď nevím, jestli se už někomu, já myslím, že tam bylo sebeúcty, ale sebeláska se nám tady asi ještě neukázala, takže tato krásná karta. Svět okolo vás je jednoduše odrazem vašeho vnitřního světa, světa přesvědčení a pocitů. Vyskytla se poslední dobou ve vašem životě osoba, jo, teď poslouchejte. Vyskytla se poslední dobou ve vašem životě osoba nebo skupina lidí, kteří vás ponižují a podceňují vše, co říkáte nebo co děláte. Jo, to je ta pětka mečů, to je ta věž, to je ta nemoc. Anděl sebepřijetí se dnes objevil ve vašem výkladu, aby vám pomohl tuto nepříjemnou a zraňující situaci vyřešit. Z vyšší perspektivy je všechno činem lásky. Tito lidé se ve vašem životě momentálně nacházejí proto, aby vám pomohli čelit vašim pocitům podprůměrnosti či méněcenosti. Neznamená to, že byste měli poplácat po zádech za to, že se díky nim cítíte malí nebo mrzutí, právě naopak. Vzmužte se kvůli sobě samým. Nehledě na to, co si myslí nebo říkají, vězte, že jste navěky hodní lásky. Jste nádhernou bytostí světla a lásky, navždy v lásky plném obětí a stvoření. Začněte o sobě přemýšlet s láskou, jste dokonalí, prostě takový, jací jste. Není potřeba nic měnit, až na to, jak vnímáte sami sebe. Každý den se mnohokrát ujišťujte, jsem láska, jsem světlo, cením a vážím si sebe sama, ve svých myšlenkách i ve všem, co dělám a říkám. Čím více miluji a vážím si sebe, čím více miluji, jo? Čím více miluji, podívejte na váš úkol, milujte se. Čím více miluji a vážím si sebe sama, tím více lásky a úcty se mi dostává od lidí, kteří mě obklopují. Milé pany, amen. Žijte, užívejte, prožívejte plnými doušky, na plné pecky celý rok 2024 a já se budu těšit na vaše zprávy. Pa, pa.